Láďo, taky jde mi. No, srž tam ručičku, bolení. Půso, půso a srž tam ruku. Tak pojď se tady můžu, tady jsou. Tady? Ne, nic se neděje. Ani tady. Ale on utíká za tebou. Děkuji, ne. To je hodný, teď je tak hrozný hodný sám tady chlapec. No, vidíš, konec, jo, taky. Tak nebojte. Ale to ho utíká. Pusto, jdi, hodně, tady. Hodně, tady, víš, dělej. Jo, jste mi, může žít. Je to všechno, no co, no podívej se. No jo, no ne. No. Mamá.